Suvečku. Já poprosím tady dětičky, jestli by mohly jít na bok, aby jsme je nezranili. Tak, poberte si ten sníh. A poprosila bych všechny stárky, včetně vás, děvčata, jestli byste si mohli postavit tady na tu čáru, tam jak stojíte, na tu čáru. Všechny stárky poprosím. Tak, jsme všechny stárky. Já se za váma za chviličku přidám. Tak, já se za chvíli za váma přidám a teď uvidíte něco, co je pro vás. Za všechny ty tréninky, za všechny tanečky, za všechno, co jste tady dneska udělali, za to, jaká tady byla nálada a pro vás všechny je to taky překvapení a myslím si, že se máte na co těšit. Víc vám nebudu prozrazovat, uvidíte sami. Jenom chviličku strpení, než se nám tady účinkující nachystají. Já to panu zvukařovi za chviličku mávnu. Ano, přesně, tamhle mladá děvčata to přesně pochopila, potřebujeme trochu povzbuzení. Přesně tak. Přesně tak. A jakmile budou hoši připraveni, tak jak jste na tom, hoši? Jste ready? Super. Takže můžeme pustit. Děvčata odejdou. Ještě chvilinku, oni odejdou zároveň s hudbou. Pro stárky a pro všechny ostatní od našich spletníků. A tím jsme zakončili myšlenku na Vánoce a budeme se těšit na ty dovolené.